Kapitola 14. Norský ostrohřbetý drak Norbert Kvirel však musel být statečnější, než si mysleli. V příštích týdnech vypadal den ze dne blečí a hubenější, nezdálo se však, že by se vzdal. Pokaždé, když míjeli chodbu ve třetím poschodí, Harry, Ron i Hermiona přitiskli ucho na dveře, aby si ověřili, že uvnitř ještě pořád vrčí chloupek. Snape chodil po škole nevrlý jako obvykle, což nepochybně znamenalo, že kámen je dosud v bezpečí. Kdykoliv Harry v těch dnech potkal Kvirla, povzbudivě se na něj usmál a Ron začal všem domlouvat, aby se profesorovi nesmáli, když koktá. Hermiona nicméně myslela i na jiné věci, než na kámen mudrců sestavila si rozvrh opakování a všechny své poznámky si rozstřídila a označila různými barvami. Harry ani Ron by proti tomu nic nenamítali, Hermiona na ně však neustále naléhala, aby se do toho pustili také. Hermiono, vždy do zkoušek zbývá ještě celá věčnost. Deset týdnů, ocekla Hermiona, to není žádná věčnost, pro Nikola se Flamela je to jako vteřina. Jenže nám není 600 let, připomněl Iron. A stejně, proč si chceš něco opakovat, když všecko umíš? Proč si to chci opakovat? Zbláznil ses nebo co? Uvědomujete si, že ty zkoušky musíme složit, abychom prošli do druhého ročníku? Jsou tak důležité. Měla jsem se začít připravovat už před měsícem. Nechápu, co to se mnou bylo. Učitelé bohužel zřejmě uvažovali stejným způsobem jako ona ukládali jim tolik domácích úloh, že o velikonočních prázdninách si zdaleka neužili tolik zábavy jako o Vánocích. Harry a Ron si sotva mohli v pohodě odpočinout, když vedle nich Hermiona odříkávala 12 způsobů použití dračí krve nebo nacvičovala pohyby s hůlkou. Oba sice reptali a zývali, trávili však většinu volného času v knihovně spolu s ní, a snažili se zvládnout všecky úkoly navíc. Já si to nikdy nezapamatuju, vybuchl Ron jednoho odpoledne, odhodil své brko a toužebně vyhlédl z okna knihovny. Byl první, opravdu krásný den po kolika měsících. Obloha bez mráčku se poměnkově modrala a ve vzduchu vysel přídech nadcházejícího léta. Harry jenž se v tu chvíli pokoušel ve stu kouzelnických bylin a hub objevit dobromysl, zvedl hlavu teprve, když slyšel, jak se Ron ptá. Hagridé, co ty děláš v knihovně? Hagrid se přišoural k ním a něco schovával za zády. Ve svém spratkovém kožíšku se sem ani trochu nehodil. Jen se tu rozhlížím, řekl vyhýbavým tónem, jenž okamžitě vzbudil jejich pozornost. A co, študujete vy? Naraz se zatvářil podezíravě. Doufám, že ještě pořád nehledáte Nikolase Flamela. Ne, poněvadž jsme už dávno zjistili, kdo to je, řekl Ron povzneseně. A navíc víme, co ten pes hlídá. Je to kámen mu... Pst! Hagrid se spěšně rozhlédl kolem, jestli je někdo neposlouchá. Ne tolik, co je to s váma? Máme totiž pár věcí, na které jsme se tě chtěli zeptat, řekl Harry. Jako, co ještě chrání kámen kromě chloupka? Pst! zasíčel Hagrid znovu. Víte co? Přijďte potom ke mně. Neslibuju, že vám něco povím. To říkám rovnou. Ale nepouštějte si o tom pusu na špacír tady. Študenti o tom nemají nic vědět. Ještě si budou myslet, že jsem vám to řekl já takže se uvidíme za chvíli, řekl Harry. Hagrid se očoural pryč. Co to vůbec schovával za zády, řekla Hermiona zamyšleně. Myslíte, že to mělo co dělat s kamenem? Půjdu se podívat, ve kterém oddělení byl, řekl Ron, který už měl práce plné zuby. Za okamžik se vrátil s celým stohem knih v náručí a hodil je na stůl. Byl u draků, pronesl šeptem. Hagrid, si hledal rozumy o dracích, podívejte se na tohle. Dračí druhý ve Velké Británii a v Irsku. Od Vejce do pekel. Příručka pro chovatele draků. Hagrid si od jak živa přál mít draka. Řekl mi to hned tenkrát, když jsme se poprvé setkali, vysvětlil Harry. Jenže to je proti našim zákonům, namítl Ron. Chov draků zakázala v roce 1709 úmluva kouzelníků, to ví každý. Mudlové by si nás těžko mohli nevšimnout, kdybychom si na zahrádce za domem drželi draky. A ostatně, draka nemůžete ochočit, je to nebezpečné. Měli byste vidět, jaké spáleniny měl Charlie od těch divokých v Rumunsku. Ale v Británii přece divocí draci nejsou, zeptal se Harry. Samozřejmě, že jsou, řekl Ron. Obyčejní velští zelení a hebričtí černí. Ministerstvo kouzel má spoustu práce, aby to ututlalo. Naši lidé musí každou chvíli očarovat nějakého mudlu, který je zahlédne, aby na to zase zapomněl. Takže, co Hagrid pro všecko na světě zamýšlí? Zděsila se Hermiona. Když o hodinu později zaklepali na dveře hájovny, překvapilo je, že všechny rolety jsou zatažené. Kdo je? Zeptal se Hagrid, než je pustil dovnitř a spěšně za nimi přebouchl dveře. Uvnitř bylo vedro k udušení. Ačkoliv venku byl opravdu teplý den, v krbu sálal oheň. Hagrid jim uvařil čaj a nabídl jim chlebíčky s kolčavým masem, které odmítli. Tak, vy jste se mě chtěli na něco zeptat. Ano, přisvědčil Harry. Nemělo smysl obcházet kolem horké kaše. Mysleli jsme, že bys nám mohl povědět, co dalšího kromě chloupka ještě chrání kámen mudrců? Hagrid se na něj zamračil. Samozřejmě, že nemoh, prohlásil. V první řadě to ani sám nevím. A za druhý, vy už takhle víte až moc, takže bych vám to neřekl a nikdy bych mohl. Ten kámen to je z dobrých důvodů. Už ho málem ukradli u Gringotovejch počítám, že na to jste už taky přišli. A nejde mi do hlavy, jak jste se vůbec dozvěděli o chloupkovi. Ale no tak, Hagride, možná, že nám to nechceš říct, ale určitě to víš. Ty přece víš o všem, co se tu děje, řekla Hermiona vlídným, vemlouvavým hlasem. Hagridovi to zacukalo vousatou bradou, bylo znát, že se usmívá. Vlastně jsme jenom chtěli vědět, kdo tu ostrahu vytvořil, pokračovala Hermiona. Říkali jsme si: Komu kromě tebe Brumbal natolik důvěřuje, aby mu s tím pomáhal? Hagridova hruď se při těch posledních slovech nadmula k prasknutí. Harry a Ron na Hermionu obdivně pohlédli. No, myslím, že tím nemůžu nadělat žádnou škodu. Když vám povím tohle, tak počkejte. Ode mě si pučil chloupka a pak tam některý učitelé kouzlili. Profesorka Prýtová, profesor Kratiknot, profesorka Megonagalová, vypočítával je na prstech, profesor Kvirel a Brumbal sám pochopitelně taky nějaký kouzla dělal. Počkejte, na no někoho jsem zapomněl. No ovšem, profesor Snape. Snape? Jo, tak daleko jste se ještě nedostali, co? Aby vám bylo jasný, Snape pomáhal kámen ochránit, ne že ho chce ukrást. Harry věděl, že Ron i Hermiona si myslí totéž, co on. Pokud se Snape podílel na zajištění kamene, muselo pro něj být snadné zjistit, jak ho zabezpečili ostatní učitelé. Pravděpodobně věděl úplně všecko, zřejmě s výjimkou zaklínadla, kterého použil Kvirel a toho, jak obejít chloupka. Ale ty jsi jediný, kdo ví, jak se dostat kolem chloupka, že ano, Hagride? Zeptal se Harry s úzkostí v hlase. A neřekl si to nikomu, že? Ani žádnému z učitelů. Kromě mě a Brumbála to neví živá duše, prohlásil Hagrid hrdě. Aspoň že tak, zašeptal Harry ostatním. Hagride, mohli bychom otevřít okno? Já se tu snad uvařím. Nemůžu, Harry, nezlob se, řekl Hagrid. Harry si všiml, že se ohlédl k ohni a podíval se tam také. Hagride, co to máš? Předem však už věděl, co to je. Uprostřed ohně pod konvicí leželo veliké černé vejce. <těk> řekl Hagrid a nervózně si prohrábl vousy. Tadíž to je... Kde z ho sehnal Hagride? Zeptal se Ron a sehnul se k ohni, aby si vejce prohlédl zblízka. Muselo tě stát hotové mění? Vyhrál jsem ho, řekl Hagrid. Včera večír. Zašel jsem si do vsi na pár skleníček a přitom jsem si s nějakým cizím chlápkem zahrál karty. Jestli chcete vědět, myslím, že byl docela rád, když se ho zbavil. Ale co si s tím počneš, až se vylíhne? namítla Hermiona. No, něco jsem si o tom přečet, řekl Hagrid a vytáhl z podpolštáře velikou knihu. Tudle jsem si přines z knihovny. Chov draků pro zábavu a podnikání. Samozřejmě je už trochu starší, ale je tam všecko. Držte vejce ve vohni, poněvadž jejich matky na ně taky dejchají, rozumíte? A když se vylíhne, Dávejte mu každý půl hodiny k belík koněku smíchanýho s kuřecí krví. A podívejte se tadyhle, jak rozpoznat různý vejce. Tohle tady je norský vostrohřbetej drák a ty jsou vzácný. Vypadal velice spokojený sám se sebou, ale Hermiona s ním nesouhlasila. Hagride, tenhle dům je ze dřeva, zdůraznila. Hagrid však neposlouchal přikládal na oheň a vesele si přitom něco broukal. A tak měli další důvod, proč si dělat starosti. Co by se mohlo Hagridovi stát, kdyby se někdo dozvěděl, že u sebe v hájovně ukrývá zákonem zakazovaného draka? Rád bych věděl, jaké to je, když někdo žije v pohodě, vzdychal Ron, když večer co večer zápasili se všemi domácími úlohami navíc, které dostávali. Kromě toho Hermiona teď začala sestavovat rozvrh opakování i pro Harryho a pro Rona, což je dohánělo k šílenství. Pak jednou při snídani Hedvika přinesla Harrymu další vzkaz od Hagrida. Byla to jen tři slova. Už se líhne! Ron by nejraději vůbec nešel na hodinu bylinkářství a místo toho vyrazil rovnou do hájovny. Hermiona o tom však nechtěla slyšet ani slovo. Hermiono, kolikrát v životě uvidíme, jak se líhne drak? Přece máme vyučování, měli bychom z toho maler a to ještě není nic proti tomu, do jaké brindy se dostane Hagrid, až se někdo dozví, co dělá. Mlč, šeptl Harry. Malfoy byl jen pár stop od nich a teď nečekaně zůstal stát a poslouchal. Co všecko asi slyšel? Výraz v jeho tváři se Herimu ani trochu nezamlouval. Ron a Hermiona se spolu hádali celou cestu až do třídy a Hermiona nakonec souhlasila, že během dopolední přestávky s nimi k Hagridovi zaskočí. Když se na konci hodiny ozval z hradu zvon, všichni tři okamžitě odhodili sázecí lopatky a utíkali přes školní pozemky k okraji lesa. Hagrid je uvítal celý rozpálený a vzrušený. Už je skoro venku, otevřel jim, aby mohli dovnitř. Vejce leželo na stole a byly na něm hluboké praskliny. Uvnitř se něco hýbalo a z vejce vycházely podivné cvakavé zvuky. Všichni si přitáhli židle ke stolu a se zatajeným dechem sledovali, co se stane. Náhle se ozval skřípavý zvuk, vejce puklo a na stůl žuchlo dračí mládě. Nebylo nijak vábné, Harry si v duchu říkal, že vypadá jako zmuchlaný černý deštník. Jeho ostnatá křídla byla v porovnání s hubeným černým tělem veliká, dráče mělo dlouhý čenich s širokými nozdrami, náznak budoucích rohů a vypoulené oranžové oči. Pak mládě kýchlo a z čenichu mu vyletěla sprška jísker. No, není krásný, zamumlal Hagrid. Natáhl ruku a chtěl draka pohladit po hlavě. Ten mu však chňapl po prstech a ukázal jim špičaté zuby. Pán Bůh s ním, on už ví, kdo je jeho mamička, pišnil se Hagrid. Hagride, řekla Hermiona, jak rychle takový norští ostrohřbetí draci vlastně rostou? Hagrid se jí chystal odpovědět, ale v tom zbledl jako stěna. Jediným skokem byl na nohou a hnal se k oknu. Co se děje? Někdo jsem nahlížel škvírou mezi roletama, nějaký kluk a teď utíká zpátky ke škole. Harry se vrhl ke dveřím a podíval se ven. Dokonce ani na dálku se nemohl zmílit. Byl to Malfoy, kdo uviděl draka. Celý příští týden zářil na Malfojově tváři podměšilý úsměv, a Harry, Ron i Hermiona z toho byli velice nervózní. Většinu volného času trávili teď v Hagridově hájovně, zastaženými roletami, a snažili se přivést ho k rozumu. Prostě ho pusť ven, naléhal Harry. Pusť ho na svobodu. Nemůžu, namítal Hagrid. Je ještě moc malý, jak by umřel. Společně hleděli na malé dráče. Za pouhý týden vyrostlo tak, že už bylo třikrát delší. Z nozder mu neustále vycházel kouř. Hagrid se v posledních dnech vůbec nevěnoval svým povinnostem hajného, poněvadž drak ho plně zaměstnával. Po celé podlaze se válely prázdné lahve od koněku a kuřecí peří. Rozhodl jsem se, že mu budu říkat Norbert, prohlásil Hagrid a díval se na draka dojatým pohledem teď už mě opravdu pozná, jen se podívejte. Norberte, Norberte, kde pak máš mamičku? To celé mu přeskočilo, pošeptal Ron Harry mu do ucha. Jen počkej, Hagride, řekl Harry nahlas. Ještě tak dva týdny a Norbert bude dlouhý jako tvoje hájovna a Malfoy může kdykoliv zajít za brumbálem. Hagrid se kousl dortu. Do já, já vím, že si ho nemůžu nechat na pořád, přeci ho ale nemůžu jen tak vyhodit. To teda nemůžu. V tom se Harry obrátil k Ronovi. Charlie, řekl. Tobě už přeskakuje taky, ohradil se Ron. Jestli se nepamatuješ, já jsem Ron. Ne, Charlie, myslím tvého bratra, Charlieho. Toho, co v Rumunsku studuje draky. Mohli bychom mu Norberta poslat. Charlie se o něj může postarat a pak ho pustit na svobodu. No to je báječný nápad, zajásal Ron. Co na to říkáš, Hagride? Nakonec Hagrid souhlasil s tím, že pošlou Charlie mu sovu, aby se ho zeptali. Příští týden se nekonečně vlekl. Ve středu večer Hermiona a Harry seděli sami ve společenské místnosti ještě dlouho poté, co si všichni ostatní šli lehnout. Hodiny na stěně právě odbyly půlnoc, když se otvor v podobizně naráz rozlétl a z ničeho nic tu stál Ron a svlékal si Harryho neviditelný plášť. Až do té doby byl v Hagridově boudě a pomáhal mu krmit Norberta, který teď už hltal mrtvé myši po celých bednách. Kousl mě, řekl a ukazoval jim ruku zavázanou do zakrváceného kapesníku týden nebudu sto udržet v ruce brko. Řeknu vám, že ten drak je nejpříšernější stvoření, jaké jsem kdy v životě viděl, ale když posloucháte Hagrida, mysleli byste, že je to malý chlupatý králíček. Když mě kousl, poslal mě Hagrid pryč, že prý jsem ho polekal a když jsem odcházel, zpíval mu u kolébavku. V tu chvíli někdo zaťukal na temné okno. To je Hedvika, Zaradoval se Harry a spěchal jí otevřít. Určitě nese odpověď od Charlieho. Všichni tři srazili hlavy dohromady a četli lístek, který sova přinesla. Milý Roné, jak se máš? Děkuji ti za dopis. Norského ostrohřbetého draka si rád vezmu, jenže nebude snadné ho sem dostat. Myslím, že nejlepší bude poslat ho po mých přátelích, kteří mě mají navštívit příští týden. Patiž je v tom, že nikdo nesmí vidět, že vezou draka, poněvadž je to proti zákonu. Dokázali byste ho v sobotu o půlnoci dostat na nejvyšší věž? Mohou se tam s vámi setkat a odvést si ho, dokud bude ještě tma. Odpověz prosím co nejrychleji. Srdečně zdravím, tvůj Charlie. Podívali se na sebe. Máme neviditelný plášť, řekl Harry. Nemělo by to být zvlášť těžké. Myslím, že plášť je dost veliký, aby nás zakryl oba dva i s Norbertem. To, že s ním souhlasili Ron i Hermiona, jasně dokazovalo, jak ošklivý týden měli za sebou. Udělali by cokoliv, jen aby se zbavili Norberta a Malfoje. Jejich plány ovšem skřížila neočekávaná překážka. Pokousaná ruka opuchla Ronovi do rána tak, že byla dvakrát větší. Nevěděl, jestli se má odvážit zajít za Madame Pomfrejovou, Nepoznala by to, že ho kousl drak? Odpoledne však už neměl na vybranou. Rána mu ošklivě zezelenala, vypadalo to, že Norbertovi zuby jsou jedovaté. Na večer Harry s Hermionou spěchali na ošetřovnu, Rona našli v posteli a v hrozném stavu. To není jenom ta ruka, řekl jim šeptem, i když mám pocit, že mi nejspíš upadne. Malfoy řekl Madame Pomfrejové, že si ode mě chce půjčit jednu knížku, to jen aby se mohl přijít a vysmívat se mi. Pořád vyhrožoval, že Madame Pomfrejové poví, co mě doopravdy kouslo. Já jsem jí řekl, že to byl pés, ale myslím si, že mi nevěřila. Neměl jsem tenkrát při fanfrpálu Malfoje praštit. Teď mi to oplácí. Harry a Hermiona se ho pokoušeli upokojit. V sobotu o půlnoci to budeme mít za sebou, chlácholila ho Hermiona. Rona to však vůbec neuklidnilo. Naopak. Posadil se z příma a na čele mu vyrazil pot. V sobotu o půlnoci, řekl chraplavým hlasem. Ale ne, to snad ne, Teď jsem si vzpomněl. Charlieho dopis byl v té knížce, kterou si Malfoy odnesl. Takže už ví, že se Norberta chceme zbavit. Harry a Hermiona už mu nestačili nic říct, poněvadž v tu chvíli přišla Madame Pomfrejová a poslala je pryč, že prý si Ron potřebuje zdřímnout. Na to, abychom náš plán měnili, je už pozdě, řekl Harry Hermioně. Nemáme už čas poslat Charlie další sovu a je to nejspíš naše jediná možnost, jak se Norberta zbavit. Musíme to risknout. A konec konců, máme neviditelný plášť a to Malfoy neví. Když to šli oznámit Hagridovi, našli jeho tesáka, jak sedí venku s obvázaným ocasem. Hagrid otevřel okno, aby si s nimi mohl promluvit. Oniž vás nepustím, zasupěl. S Norbertem je to teď Všelijaký, ale není to nic, co bych nezvlád. Když mu řekli o Charlieho dopisu, vhrkli mu do očí slzy, i když to mohlo být i proto, že ho Norbert v tu chvíli kousl do nohy. Au, je to nic, e, jenom mě prokousnul botu, prostě si hraje, teď on je to ještě drobeček. Drobeček právě mrskl ocasem do zdi, až se rozřínčela okna. Harry a Hermiona se vydali zpátky do hradu s pocitem, že se soboty snad ani nedočkají. Když pak konečně nadešla chvíle, kdy se Hagrid musel s Norbertem rozloučit, bývalo by jim ho nejspíš přišlo líto, kdyby jim ovšem nedělalo takovou starost to, co měli před sebou. Bylo zataženo, noc černočerná, a oni dorazili do Hagridovy hájovny později než chtěli poněvadž museli počkat, až jim přestane překážet protiva, který ve vstupní síni hrál tenisovým míčkem proti zdi. Hagrid už Norberta uložil do veliké bedny, ve které měl cestovat. Dal jsem mu na cestu spoustu myší a nějaký koněk, sdělil jim tlumeným hlasem. A přibalil se mu jeho medvídka, kdyby se mu snad stejskalo. Z bedny k ním doléhaly drásavé zvuky, podle kterých Harry usoudil, že Norbert se medvídkovi právě snaží utrhnout hlavu. Bohem, Norbert, vzlikl Hagrid, zatímco Harry a Hermiona přikryli bednu neviditelným pláštěm a pak se pod něj postavili také. Mamička, na tebe nikdy nezapomene. Neměli tušení, jak se jim vlastně podařilo dostat bednu zpátky do hradu? Zatímco se vláčeli s Norbertem po mramorovém schodišti do vstupní síně a po temných chodbách, rychle se blížila půlnoc. Ještě jedno schodiště a po něm další, dokonce ani jedna z Harryho zkratek jim to zvlášť neusnadnila. Už jsme eh, skoro tam, zafuněl Harry, když dorazili do chodby pod nejvyšší věží. Potom se před nimi náhle něco pohnulo a oni leknutím bednu div neupustili. V tu chvíli zapomněli, že jsou neviditelní, přikrčili se ve stínu a hleděli na temné siluety dvou lidí, kteří se spolu potýkali sotva deset stop od nich. Náhle se tam rozsvítila lampa. Profesorka Megonagalová v kostkovaném županu a se síťkou na hlavě držela za ucho Malfoje tak za tohle vás čeká školní trest, vykřikla. A z miozelu se odečte 20 bodů. Takhle se toulat uprostřed noci, jak jste se opovážil. Když vy to nechápete, paní profesorko, Harry Potter je na cestě sem a má sebou draka. Co mi to vykládáte za nesmysly? Jak se opovažujete vyslovit takovou lež? Jen počkejte, Malfoy, promluvím si o vás s profesorem Snapem. Vystoupit po strmém točitém schodišti nahoru na věž, jim po takové podívané, připadalo jako ta nejsnažší věc na světě. Teprve když znovu vykročili do chladného nočního vzduchu, odhodili plášť, byli rádi, že se zase mohou pořádně nadechnout a Hermiona samým nadšením nadskočila. Malfoy, dostane školní trest, já se snad dám do zpěvu. Opovaž se, varovali Harry. Ještě se potichu smáli, jak Malfoy dopadl a čekali. Norbert sebou tloukl, div, že nerozbil bednu. Asi deset minut poté se ze tmy snesla dolů čtyři košťata. Charlieho přátelé byli veselá cházka. Předvedli Herimu a Hermioně postroj, který si připravili, aby draka mohli nést mezi sebou. Všichni společně do něj teď Norberta bezpečně upnuli, a pak si Harry a Hermiona znávštěvníky návštěvníky ještě potřásli rukama a ze srdce jim poděkovali. Takže Norbert konečně bude pryč. Bude pryč. Je pryč. Vydali se zpátky po točitých schodech a na srdci jim bylo stejně lehko jako v rukou, když teď nemuseli držet Norberta. Už žádné starosti s drakem a Malfoje čeká školní trest, co by ještě mohlo pokazit jejich štěstí? Odpověď na ně čekala dole pod schody. Ve chvíli, kdy vkročili do chodby, se ze tmy vynořila filčova tvář. Ale, ale, pronesl šeptem Harry. A teď jsme opravdu v maléru. Zapomněli neviditelný plášť nahoře na věži.